všechno možné. Já jsem vytírala přes tři místnosti a jak začala, tak to nešlo dát. Já povídám, milostivá paní Destinová, no zpívaj si radši něco veselejšího nebo v nějaké cizej řeči. No tak já nemůžu dělat, já jsem celá pod husí kůže, když tohle slyším. A ona povídá, ale Mařejko, člověk přece musí myslet na poslední věci. No to jako, že ta kometa se s náma srazí. A já jsem věděla od našeho táty, že to bude pro nás na výhodu. No teď nás to šoupne v slunci a bude teplejc. No to může vadit jedině tak v Africe, kde už mají teplejc. Ale my u nás doma, my můžeme být klidní. Jenomže tohleto si milostivá paní Destinová nedovedla představit. Ona neměla žádný odhad. Jako s těma holubama. No já jsem jí říkala, co toho takový ptáci na serou, to nemá nikdo ani ponětí. Oni ty hovínka, oni můžou být jedovatý, oni můžou být vyhorový mor. Vrkaj, vrkaj, cukrujou a cukrujou. Já bych to všechno postřílela. Jenomže milostivá paní Destinová chytala z balkónu. V 15. patře, paní, v 15. patře. Já bych takový vejste na balkón ani nevylezla. Kdy ty Američani, to jsou taky samý blázni. Ale stejně jsem neviděla, že by ještě někdo v tom hotelu lez tolik na balkon. Jako naše paní. Ona vám rozpřáhla ty ruce s těma drobečkama, ale ona vám tak nasvinila, to se ani vypovědět nedá. Ale ona byla krásná, ty vlasy vám a ty oči, nebo tu postavu. Ale v oblíkat se neuměla. Noční košile měla černý, no černý vám jako botu, dek na tom ta špína není ani vidět. Nebo si dala na hlavu turban s takovým pérem, ale ona stejně nic toho neužila. Jestli měla někdy šaty třikrát, tak je to moc. A hned všecko rozdám. Hlavně svý sestře porád. Já povídám. Milostivá paní Destinová, skovejte to, no pojedem zas jinam. Tam vás to neznají. To mohla jen mít léta. Dík mi kvůli tomu zpívání jezdili furt sem tam. Jako blbý, paní, jako blbý. Ale ona dala některý šaty i ty svý pitomý kuchařce. Ona dala každému. To bylo porád sestře šaty, dárečky a klobouky. A vanoc těch peněz. No to byste nevěřila, co takovej starý dědek ještě nadělal dluhu. A ty bratři? Paní, každý potřeboval něco na věčnou oplátku. A jak přišel někdo cizí a včas naši paní pochválil to umělecí založení, tak mohl mít, na co si prstem ukázal. Ona byla chudák, milostivá paní Destinová, jako ta dorodovinná kráva. No já povídám, vyházejte tu pakáž, no teď byste si mohla nechat akorát mě. A mohli bysme přibrat mýho tátu. No my aspoň nekradem jako někdo. Vařit umím, s garderobou si poradím. Táta je čistý, ani nekouří. Udělali bysme vám cenu. Takhle nás táháte po světě čtyři a přitom ty druhý tři poklenění jsou jenom pro ostudu. Ale poradit ona si nenechala. Nepak, jako když si přivedla toho Černoka. Já povídám, milostivá paní Destinová, vyhoděj ho, děk je to Černo. A ona povídá, ale Mařenko, pan Žil je Arab. Paně, kdyby byl černý. Já povídám, vyhoděj. Já jsem sloužila v jedné rodině, co taky cestovali. A jejich slečinku si vzal Černo. A po svatební noci ji ukous půl prdele. No, paní, kdo si ji teďka veme s půlkou prdele?
tak byla milostivá paní Destinová moc hodná. Ona jak si někoho oblíbila, tak už se jí nemohl zbavit. Když já jsem u ní zůstala, a taky už jsem ani nechtěla. Co se dá dělat? Všecky je vyházejte, no tu vaši povedenou rodinku, co vás chodili vyžírat. A všecky ty ženský, co jste si platila, a všechny ty chlapy. Teď už se to v jistém věku nevyplatí živit. Mohla si nechat jenom mě a mýho tátu. Mohli jsme být šťastní. A ona mohla mít porátu klízíma. Jo. Holt, ta komédie skončila. Všechno mohlo dopadnout úplně jinak. Jen nebejt těch lidí, zvířat a toho zatraceného zpívání.